Zdar rybáři, tak jsme konečně zase u nějakého technického tématu. Tentokrát jsem si nachystal něco, co mám v hlavě už docela dlouho, protože všichni se o tom baví, ale musím říct, že každý to dělá trošičku jinak. A to je o atraktivnosti nástrahy a také o obalovacím těstě. Na tohle téma má skoro každý trošku jiný názor, ale v těch obecných parametrech si myslím, že se shodneme. Jde nám totiž o to, aby jsme dali do té vody natolik atraktivní nástrahu, aby ten kapr si i v té hromadě toho ostatního krmiva právě vybral tu správnou kuličku. No a protože vlastně většinou chytáme na zabahněných dnech, ať už je to rybník nebo nějaká stará štěrkovna, je tam různá vrstva bláta a bahna vlastně na dně. Myslím si, že tohle znáte velice dobře, protože to je nejobvyklejší záležitost, pokud zrovna nejste na nějaké čerstvě vytěžené pískovně, kde jsou kamínky a křišťálově čistá voda. To znamená, musíme vymyslet způsob, jakým dobře nastražit vlastně naše boilies a současně zabezpečit, aby to boilies za prvé nepropadlo hluboko do bahna, a za druhý, aby bylo natolik atraktivní, aby vyslalo dostatečně silný signál pro citlivý nos kaprů, aby ho našli a nasáli. Já úplně běžně používám na bahnitých dnech vlastně tu metodu, kdy háček, kulička, boilies nastražený, přidávám ještě takzvaný PVA ocásek, taky jste to viděli v řadě mých videí, kdy vlastně několik kuliček dám na PVA pásku a připíchnu to k háčku, nebo to dám do nějaké punčošky. Tady se bavíme hlavně o zavážení. V okamžiku, kdy nahazuji, pak většinou používám tu PVA punčošku, protože to je pevnější a celá ta sestava potom lépe letí. Jestliže to bahno je hodně měkké, tak dokonce někdy těch ocásků tam dávám dva, dokonce ve výjimečných případech i tři, pak to vytváří takové zajímavé tvary, jakmile to přitáhnete k tomu háčku, ale v každém případě i tahle věc slouží k tomu, aby to boilies nepropadlo příliš hluboko do měkkého bahna na dně. Metoda, kterou vám chci dneska ukázat, je obalovací těsto a jeho výroba. Já jsem ho vždycky používal a tak jsem otravoval v rybářských potřebách anebo svoje kamarády, aby vyráběli ke každému druhu boilies obalovací těsto. Dneska už to nedělám, peníze nevyhazuji, protože taková krabička klidně může stát 200-250 korun a vyrábím si ho u vody sám v okamžiku, kdy je to potřeba. Ale než se pustíme do té vlastní výroby, potřebujeme vědět, proč vlastně to obalovací těsto vlastně vůbec používat. Takže z mého pohledu je to za prvé velmi atraktivní z hlediska toho, když obalíte tu svoji nástrahu obalovacím těstem, získáte mnohem atraktivnější nástrahu. Za druhý se to méně zaboří do toho bahna a i když to v tom bahně je, vydává to natolik silný signál, že ti kapři v tom místě začnou rýt a hledat vlastně boilies. No a za třetí je to velmi efektivní a laciná varianta, kterou si můžete vyrobit přímo u vody. Pojďme se pustit do práce. Tady vidíte, přede mnou je úplně všechno, co budu v podstatě potřebovat pro to, co vám chci ukázat. Tím nejzákladnějším, co je potřebný, je tohle zařízení. Když se na to podíváte, je to vlastně drtička boilies. Já jsem zvolil tu od firmy Korda, protože tahle firmě celkem věřím a dělají to tuším ve dvou velikostech. Nevím, kolik to stojí, mám pocit, že 400-500 korun. Takže to je investice, ale máte, jak se říká, na věky vystaráno. Další věcí, kterou potřebujete, je boilies. A já teda používám teda i nějaký to vajíčko. A poslední věcí, kterou tady mám, tak v této nehezké flašce mám booster, který je vlastně dělaný právě k tomuhle typu boilies. Tak, vezmu boilies.
Takhle sem nasypu pár kuliček. Záleží samozřejmě, kolik to chcete vyrobit. Tak. A pak už jenom točíte. Já mám rád, když je to takové středně hrubozrné, můžete si to docela jednoduše zkontrolovat, vidíte. Ještě trošičku. Tak. Vezmu si misku, kterou jsem si nachystal, a přesypeme. Tak, trošku to vyklepem, můžete si na to šáhnout. Je to takové, jsou v tom malinko i větší kousky, ale to vůbec nevadí. Tak, a jdeme dál. Se naházíme kuličky. Je docela legrační, že i velmi tvrdý bojlísk na tím způsobem opravdu rozbijete. Pokud je to měkký bojlísk, tak to jde úplně bez problému, ale jak říkám, jde to i velmi dobře i s tím bojlísk, které je tvrdší. Tak, zase zkontroluju, takhle prstama si to můžete ještě rozbít, ty zbývající kuličky. Tak, vyklepeme, máme hotovo, trošku si to tady. Tak, je to vlastně bojlís, to znamená, má to všechny ty atraktivní složky, které potřebujete. Ale teď to potřebujeme zase spojit. Takže, beru pustr. Tak. A naleju. A protože chci, aby to pojivo tam bylo co nejlepší, tak ještě do toho přidám jedno vajíčko jako pojivo. No a teď už jenom děláte matláma patláma. Mícháte, promícháváte a už se nám začíná tvořit. Pokud to přeženete s nějakou tekutinou nebo s vajíčkama nebo s těmahle věcma, vždycky máte možnost si samozřejmě doškrábat další, protože máte úžasnou příležitost v podstatě si konzistenci toho těsta udělat přesně takovou, jako potřebujete. Nahazujete, potom si udělám samozřejmě jednak jemnější strukturu a jednak si udělám tuší, aby při tom švihu vám to těsto neodletělo. A když je to na zavážku, tak zase spíše raději volím nějaké měkčí ty, měkčí formy, aby se s tím dobře a lépe pracovalo. Máte tam všechno to, co tam má mít. Máte základní bojlíc, přesně to, na který chytáte. Máte tam vajíčko, který rozhodně ničemu neublíží. A ještě jste si do toho nalili v podstatě booster. Když tam dáte booster, tak navrch vám to nebude rozpouštět jakýkoliv PVA program. Máme tady těsto a když chci, aby to déle vydrželo, tak si prostě pořídím jenom takovouhle úplně jednoduchou krabičku, kterou mám od starého bojlíz. A teď mám plnou krabičku skvělého obalovacího těsta, které mohu použít. Ušetřil jsem určitě aspoň 200-300 korun. Navrch to je přesně to bojlíz, na které chytáte, a ještě v atraktivnější podobě. Takže super. Nechám to zavřené, aby to neuschlo, a mám nachystáno možná na půl týdne, možná na celý týden krmení. Dvacítka kulička, ale tak jak jsem vám říkal, protože chytám vlastně v nejhlubší části jezera, kde je hodně hluboký bahno, takže jsem tam dal pořádnou kulu obalovacího těsta a ještě jsem k tomu přišpendlil 4 kuličky, aby se to neprobořilo do toho bahna. A ten potravinový signál byl úžasný a hned se povedl krásný kapřík, takže pojďme se na něho podívat. A
obalovací těsto, skvělá disciplína. Pokud jste to nikdy nevyzkoušeli, vyzkoušejte. Často chytám na zabahněných dnech a v některých případech se mě i zdvojnásobily počty záběrů, takže je to jednoznačně atraktivní. Chtěl bych vám poděkovat, že jste tento díl sledovali v rámci série Techniky rybolovu a současně vás požádat, pokud máte zájem o nějaké téma, abyste mě napsali a my se mu pokusíme věnovat. Samozřejmě všem přeju velké úlovky a brzy na viděnou.